Takže zdravím všechny. Dnes se podíváme na unboxing Honoru 9X Pro. Jak můžete vidět, tak telefon už mám vyndaný ven z krabice. A teda tak můžeme se podívat, co se nachází v krabičce. Máme tady teda gumený obal na mobil. Celkem přijde v ruce kvalitní. Potom tady máme nějaký manuál. Jo, jak můžete vidět. Jo. Potom tady máme jehlu na šuplíček. Na šuplíček SIM karty. Takže tak to vypadá. Potom se tady nachází napájecí adaptér o výkonu 10 W. Což není úplně moc. Potom teda tady máme napájecí kabel. Na jednom konci USB-A a na druhém konci USB-C. Slouží samozřejmě i na propojení k počítači. Poslední věc, co se tady nachází, tak jsou pecková sluchátka, které slouží primárně na telefonování, ne úplně k poslechu hudby. Určitě, jestli se vám to video líbilo, tak zanechte like, popřípadně odběr, a na další video o tomto telefonu, nebo spíše na recenzi, se můžete těšit už zanedlouho, tak máte se na co těšit.